Dobrý den. Abyste měli přehled, proč tady to vůbec natáčím, je proto, protože my vlastně jsme kámoši ze školy a kamarádky mám a rozhodli jsme se, že budeme natáčet parodie. Natáčíme zatím parodii na Lady Gagu, Telefon, to jsme natočili, to si můžete vy klidně pustit. A teď budeme natáčet Lady Gaga Judas. Judas to je vlastně jakoby žid tam je. A já tam budu taky tancovat, takže mě tam uvidíte tam i Lady Gagu. A prostě my jsme takový, že natáčíme různý parodie na Katy Perry, Lady Gaga, Carly Jepsen. Prostě a budeme dělat i reportáže ode mě pochopitelně na mém profilu YouTubečkovým. Takže už asi za pouhý týden budete mít Lady Gaga Judas a budete ho mít rovnou na YouTubečku. Ale budete si muset rozkliknout asi můj profil, protože mezi těma tisícema parodiemi to asi nenajdete. Ale jako za chvilku to bude teda, tak si těšte a nenechte si to ujít. Zatím, naschle!